Opakování sčítání, odčítání, strana 9, cvičení 3. přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Tak máme tady dvě tabulky. U první je zapsáno sčítanec, sčítanec součet, takže tady se bude jednat o sčítanec, sčítanec, součet. Jasně to slyšíme o sčítání. Druhá tabulka menšenec, menšitel, rozdíl. Když něco zmenšujeme, tak odčítáme, čili Odčítání. Tak, sloupeček A, 76, první sčítanec, druhý sčítanec, 7, čili příklad, v hlavě vypočítáme 76 plus 7, rovná se? Tak, rozložte, výborně, 83. Tak, B, to je stejné, jenom jiné zadání, takže to přeskočíme, C a pozor. První sčítanec chybí, druhý tam je, to je 20 součet 66, takže jak si pomůžeme, když od součtu odečteme druhého sčítance, v hlavě vypočítáme 66 minus 20 rovná se minus dvě desítky 46. 46 plus 20 rovná se 66. Sloupeček D přeskočíme, to je obdobné a sloupeček E. První sčítanec je, druhý sčítanec není, tři součet je. Takže když nám chybí druhý sčítanec, takže zase nám pomůže odčítání, když od součtu odečteme prvního sčítance. 93 minus 63 rovná se 30. Výborně. Také jsme to mohli počítat 63 a kolik chybí do 93. Tak, ukázky sčítání máme, podíváme se na odčítání. Menšenec 83, menšitel 40, čili klasický příklad na odčítání. 83 minus 40 rovná se 43 sloupeček H je obdobný a pozor, tady nám ve sloupečku I chybí menšenec, známe menšitele a známe rozdíl, takže jak si pomůžeme? Ano, když k rozdílu přičteme menšitele, takže 68 plus 4 rovná se 70. Kolik? 2. Zkontrolujeme, 72 minus 4 rovná se 68, ano, ječko je obdobné, sloupeček K, tak tady si musíme dát pozor, protože neznáme menšitele, známe menšinet 71 a rozdíl 51, takže tady od menšence odečteme rozdíl 71 minus 51 rovná se... Mm -hmm, to už jsou náročnější příklady. Rovná se 20. Také si můžeme říct 71 bez kolika, rovná se 51. 71 bez 20, rovná se 51. Elko už dopočítáte. Pro jistotu rychlá kontrola. Ano, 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 ano. Fajn. Takže. Víme, jak spočítáme nebo dopočítáme jednotlivá čísla v příkladech na sčítání, na odčítání, no a vy toto cvičení pěkně dopočítejte.